Hanna Marie Kernerová. Městská knihovna si pozvala v rámci týdne knihoven na besedu spisovatelku, o jejíž oblíbenosti svědčí to, že na regálech knihovny není žádná z jejich knih, všechny jsou totiž rozpůjčované. Ke psaní knížek jsem se dostala jako dítě. Psala jsem po dětství, jako většina lidí asi. Ale nikdy mě nenapadlo, že by to mohlo být knižně, protože to byla prostě jenom záliba pro radost. Takže jsem psala asi 20 let do šuplíku, čím jsem si vytvořila vlastní styl, jak mi řekli později v nakladatelství, takže se s tím už nedalo nic dělat. A když jsem ztratila práci ve zdravotnictví, tak jsem vzala jeden z těch rukopisů a odnesla ho do nakladatelství. Poté, co mě to profesor češtiny kamarád řekl, ať to odnesu, jinak bych to tam prostě se neodvážila odníst. No a bála jsem se, že mě s tím vyhodí. Ale oni to kupodivu přijali a vydali. Tak, jak to bylo. Ještě jsem se ptala, jestli toho něco opravit. Mi říkali, ne, s tím už se nedá nic dělat, vy máte prostě vlastní styl, protože je vidět, že píšete už hodně dlouho. Takže to fakt takhle vyšlo. Až takhle. Takže já jsem měla strašně usnadněnou cestu proti jiným, který napíšel něco, cokoliv je napadne. A pak to ještě teplý, aniž by to po sobě četli. Odnes to do nakladatelství, kde je s tím vyhodí. A občas to nosí i mě. A já vždycky říkám, proč si to po sobě aspoň nepřečtete. Protože někteří autoři mají jako o sobě zřejmě velký mínění, takže to je s těma hrubkama a stylistickýma zádrhelama všechno odnesou, klidně. Tak to já jsem zase takový poctivec, že to po sobě čtu aspoň pětkrát. Všechny knihy píše svým vlastním stylem, který vznikal dlouhá léta a je těžké vybírat tu nejlepší. Nicméně, kterou knihu považuje spisovatelka Hanna Marie Kernerová za svou vlajkovou loď? Vlajková loď je asi Pán hor, protože jsem ho psala už od školních let pod lavicí, když jsem se silně nudila při výuce. Tak mi spolužečky psali přednášky a já jsem psala, protože říkala, dělej, píš, ať vím, jak to bude dál. Takže tím jsem se zabývala už ve škole. Potom střídavě na mateřský, když byl čas. V práci, když nebylo co dělat, takže jsem to psala v podstatě 20 let, je to 6 dílů, což je 2400 stran. Tak ten mě opravdu provázel polovinou života. A je na něm vidět, jak se vyvíjí styl. Jako těch prvních, takových ještě s těma chybama, protože většina autorů začínajících píše spoustu zájmem. Což je, jo, to je to tak, jak mluvíme, to je to derdý nás. Vzal jsem si svoji tašku, jdu se podívat na moje děti. Takže to všecko, jo, to, když to čtete, tak na to přijdete, až když jste vypsaný na tyhle ty drobné hlouposti, takže to všecko je tam vidět. Víte co, já se vůbec nerada k někomu zařazu a připodobňuji, ale asi říkali tak nejvíc lidi z knihoven, že Daphne du Maurier, když tak, jako vypravický styl. Román Andělská tvář se dokonce dočkal i své filmové podoby. Jak spisovatelka hodnotí filmové zpracování a má chuť do další filmové nabídky? Andělská tvář vznikla v době, kdy jsem psala do soutěže knižního klubu Sestřičku. Román, prosím vás, Sestřička. A potřebovala jsem si od toho odpočinu. Tak jsem to vždycky odložila a psala jsem něco prostě jakoby dobovou detektivku a thriller. Což kniha je. A můj kamarád Zdeněk Troška to půjčil Jirkovi Pomejemu, který si to vzal na dovolenou a po té dovolené přijel za mnou a říkal, hele, my jsme to chtěli natočit. No tak se rozhodli, že to natočí, jenže po všech přípravách a zkoušení a štáb se scházel a sponzoři, tak hlavní sponzor 2 dny před začátkem natáčení mu vypověděl ty peníze. Takže se ten scénář seškrtal na absolutní minimum. A dále se seškrtávala v průběhu natáčení. Takže to, co z něj zbylo, je torzo, který s knihou má velmi málo společný. Zdeněk mě oslovil zrovna letos, že by potřeboval nějakou letní komedii a jestli by mohl použít jeden z mých románů. A mně se teda do toho vůbec nechtělo, teda se přiznám. Po zkušenostech s novináři a potom všem, co se kolem toho nakupí, jako podle toho zla, co se jako vypěnilo najednou na povrch, to je neuvěřitelné. Kdo všechno se do vás naveze, když se může vám sklouznout po zádech. Prima to bylo. No tak, že Andělská tvář úspěch nebyl. V kinech rozhodně ne. A pro mě
pro mě to bylo spíš jako takové ponaučení, že se do toho nemám hrnout, že mám svoji parketu. Budoucnost je vždy nejistá, avšak plány jistě jsou. V případě spisovatelky Hany Marie Kernerové dokonce dlouhodobé. Takže musím psát třetí díl úspěšného románu Kočár do neznáma. Je to historický román, který vypráví o osudu šlechtické rodiny, která těsně po revoluci prchá z Francie a přes Itálii se dostanou do Vídně a potom do Čech, kde na panství jejich babičky, kde se snaží přežít. Což v tehdejší době být emigrant nebylo snadné, jako to asi není nikdy. Ale tenkrát to mělo svoje vlastní specifika. A protože to je námět na delší dobu, tak asi 5 dílů to bude. Každý rok jeden.